Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrej Zajcev. Andrej Zajcev je provozovatel, když to řeknu správně. Může být. Jedný z nejúspěšnějších vegetariánských restaurací v Praze a v Česku vůbec, že? Ano, je to tak. Protože v TripAdvisoru tam jste byl první dokonce. Píše se tak. Píše se tak. A prosím vás, vegetariánský to mě zaujalo. Vy jste byl vegetarián, když jste to začal dělat? Nebyl. Nebyl. V podstatě ta restaurace mě přivedla k tomu, že jsem se stal vegetariánem. Vy jste se kvůli tomu stal? Přesně tak. Jo. A i zůstal. A zůstal. A vám je prosím kolik let? 34. 34. To na vegetariána vypadáte dobře. Děkuji. No, oni rychleji stárnou, to víte. No. To je zelenina. Vážně? Lehko. No, no. Oni zase tvrdí obrácně, že... To říkají, ale jenom oni. No. No, ale tak vy jste se o to pustil jako do oboru, který jste tak úplně neznal? Přesně tak. Nikdy jsem nedělal v gastronomii a vůbec jako po zavedení EET jméno Andrej, že není úplně vhodné pro tenhle no, obor. Ale... Ne, ale vy byste to měl vysvětlit, tak vy jste tady asi od svých 8 let, nebo od kolika? 13. Od 13? Přesně. Od 13 let? Tak, tak. Takže jste tady chodili do školy ještě? 8. 9. třída, Gimpl. Aha. A vy pocházíte z Běloruska? Z Běloruska. Běloruska. No tak dobře, a teďko, jak jste přišel na to dělat vegetariánskou restauraci, to je, mně přijde, že to je docela riskantní, nebo ještě riskantnější, než dělat normální restauraci. Bylo to krkolomné, ale vyplatilo se. Jo. Koupila se nemovitost, jeden činžovní dům, který měl prostory vhodné pro restauraci. A to je ta, co to máte na tom Pavlově náměstí? Přesně tak. Jo. A majitel budovy je vegetariánem už 10 let, nebo teď už 20 let tenkrát. Aha, to bylo 10. A to byl jeho nápad. Ono to zní krásně, že jo. Moje zásluha, ale moc nápad si to byl psal, jeho, přesně tak. Vy říkáte, je to i pro nevegetariány. Tak. Tak já tam přijdu stejně, čili to už je jenom takový nácvik. Tak co myslíte, že pro mě jako pro masaře bude jako ideální, nebo by mohlo být? Tak myslím si, že takový vegetariánský tataráček by vás neurazil. No z čeho je ten tataráček? Tataráček je dobrý. To když prozradím, tak už nevím, jestli tam... On bude z mrkvičky, jo, nebo z něčeho. Cizrna. Šťáva z řepy. Jo. Je tam i kečup. Čili třeba. Vypadá to jako tataráček, ale po prvním soustu zjistím, že to byla blama. Je tam více než 20 ingrediencí. V podstatě je to asi nejsložitější pokrm, co se týče počtu ingrediencí. Jo, ten tataráček. A věřte mi, kolikrát jsem se díval na páry, že vždycky vidím ten znuděný manžel, sakra, co tady dělám, že jo. A nadšená manželka, že prostě konečně. Si někam povyrazili. Jo. A nejdřív se dá pivo, že jo, sakra, tak aspoň, že pivo mají nebo víno, že jo. A pivo máte normální, není nějaký čištěný od něčeho, ne? To ne. To nebylo pivo z celere nebo z celeru. Ne. Klasická. Není v něm maso, je to pivo, bezmasí pivo. Je to bezmasí pivo, no. Takže dá si to pivo, jo. Volní se, pochopí, že vlastně jako je to restaurace to taky, každá jiná. On taky mu vytráví po tom pivu, takže jak si sleví z těch svých požadavků a řekne si třeba i něco bez masa. Tak si dám ten tataráček a vidím, že chutná. Jo, opravdu. A taková, jako máte nějakou specialitu vy tam? Co mám rád já osobně? Ne, restaurace, jako co si myslíte, že málo kdo dělá? Tak takový tataráček si myslím, že nedělá nikdo. Protože kolikrát spatříte na seznamu z avokáda, já nevím, z celeru, z čehokoliv. Kromě samozřejmě masa nebo ryb. Ale je to naprosto něco jiného. Jo. Mm. Aleme se. Tady je ten slavný tataráček. To je ten tataráček, a to ne, ale roztomilé. Na to bych neurazil, děkuju. Tak dobrou, ty, ale to fakt vypadá jako tatarák. To bude zklamání, až to dáme do pusy. Tak to je ten váš tataráček? Já se připravím, jestli mám odejít. I hned. Jo, a on je dobrý. Tak já zůstanu, dobře. On je výborný, jak to děláte? Sám nevím. To nejste? Já o to nejsem. To dělá ten kuchař, a vy se na to ani nedíváte?
Nebo upřímně, pořád se to vyvíjí. Ten tatarák verze 1 od tataráku verze, nevím, 20, jsou opravdu liší. A co je u vás nejdražší jídlo? Myslím si, že teď je to lanýžové risotto, ale tím asi nikoho zas tak moc nepřekvapím. Nebo já lanýže nemám rád. Ale ze stále nabídky, která... Pardon, lanýžové risotto, to je plno rejže a mě na jeden lanýž, ne? Ne, tak je tam i lanýžový olej a... Jo, lanýžový olej, no. Jinak... Ta kapka, jeden lanýž, 750. A mě to nechutná, lanýže, vždycky oni máme lanýžové, všude říkají, že mají všechno lanýžové. Máslo lanýžový nebo co, že udělá, ale to je takový silný. Máme Wellington s bílou čokoládou a teda s pyré z bílé čokolády a celeru, tak to je taková vlajková loď a tady zrovna další kolegyně porce. Má. Je, pojďte sem s tím. Je, a co je tohleto? Tak to je ten Wellington. Pane, jo, teda. Wellington? A to je co? To vypadá zase jako úplně regulární jídlo. Děkuju. Snažíme se. No tohle vypadá jak bramborová kaše. Přesně tak, ale je to z bílé čokolády. A... Tohle je z bílé čokolády. Přesně tak, a celeru. A celeru. Je samý celer, podle mě, tam je samý celer. A tohle je co? Máme v tom ořechy, houby, protože je zima, tak potřebujeme něco vydatnějšího. No. Mrkev, listové těsto. Jak se na to přišli říkat tomu? A tohle to? To je cibulkový takový sosík. To je z cibulky sosík. Sosík. A jak jste přišli na ten název Wellington? Tak běžně existuje jídlo Wellington, které je s vepřovým, jestli se nemýlím. Jo, to já vůbec ne. A víte, že to je fakt dobrý? Jak je to možný? A my jsme to vepřové nahradili. My jsme to nahradili houbama. No tady se to nějak ale rozví. Nestačí nábytek. A tohle je co? Wonton. Já to odeberu, Milušku. Čínský wonton, zase vegetariánský, takže... A vy tomu říkáte wonton? A proč říkáte čínský? Protože v Čechách by se tomu jinak mohl říkat knedlík plněnej, nebo v Itálii... Knedlík plněnej. Tomu by se mohlo říkat knedlík. Tomuhle ne. Teď tam žádný knedlík ne, není. Sašo, tomu ne. Co je tohleto? Wonton, dobře. To je bonton? Wonton. Bonton? A z čeho je wonton? Že máme tam zase houby. Ne, ale z čeho je wonton? Těsto. Wonton je těsto? Plněný lilkem, houbami a cibulkou. No. Tak já si dám wontona. No, ale on je dobrý. Nepálivý. Co v tom je za koření? My jsme mývali mochovskou zeleninu. Znáte, Andrej, mochovskou zeleninu? Mražená mochovská zelenina. To byla jízda, vole. To byla jízda. Já myslím, pomůžu, jestli to můžu takhle... A tohle jsem měl teďko tady u těch Indů, teďko odpoledne, tady tohleto. A tohleto, co jsme teď dostali? Kachní rolka. To je kachní. To kabacha, tyhle. No počkejte, ale to kachní, to je jenom takový joke. Tak. A ve skutečnosti... Kachní jsme nahradili sejtanem. Čím? Sejtanem. To je něco sejtanem? To zní jak stavební materiál? Izolace. Není to nejlepší pro lidi, kteří dodržují bezlepkovou dietu, protože je to v podstatě 100% lepek. Sejtan? Z pšeničné mouky. To je tohle, jo? To čili to mě jako malinko vodou. Zablemcne. Se odstraní vodou škrob a je to 100% lepek. To já pokládám, já jsem bezlepkář, takže dobře, já neochutnám. Včas jsem... No, já jsem lepkář, ale... A jak jste... Vaří tady ještě někdo z toho sejtanu? Myslím si, že ano. Jo. Je to celkem běžné. Já o tom v životě neslyšel. Máme tempeh, máme... Tempeh? Sojové maso, to samozřejmě většinou. Čekajte, sejtan se to jmenuje? Tempeh? Co ještě tam máte takový? On to zní jako hokejistě, nebo něco jako... Sejtanem, tempeh, jako... Snažíme se už druhý rok spojit se společností z Anglie, která vyrábí Kvorn. Kvorn budete mít?
To je fantastické. Vy budete první, kdo tady bude mít kvorn. A je to taková fermentovaná houba v podstatě. A promiňte, Andrej, a tak je doma, když přijete domů, spěcháte. Tak co je si to tak jako rychle uděláte? Alio, pastu. Nejdůležitější a v podstatě moje nejoblíbenější jídlo. To se vám zdá jednoduchý, alio. To přijde jako dost komplikovaný. Název vám přijde komplikovaný. Co? Proč? No tak musím vytáhnout ty špagety, uvařit je, že jo? Pak najít volej. Voloupat česnek. Česnek bych tam nedával, se ne. S tím nebudu půl hodiny. No, ale musím počkat, až se povaří, pak to ještě scedit, nebo co, že jo? A ten česnek byste měl správně nebudu jako... Nebudu česnek. Žiletku. Já vím, budu, tak to ještě pak smrdím na závěr, tak co to... Ne, tak já bych si alio bez česneku, no a volej, a musím počkat, až to bude akorát. No, pak to scedit, pak to poleju tím a pak s ním takový jako... Jako kdybych si to dal třikrát za týden, tak se z toho zblázním. Samozřejmě to nejím pořád, ale je to takový nejjednodušší a opravdu nejoblíbenější. Jinak zeleninu, salát. A vy jste ženatej? Nejsem. Ale říkáte to, jak kdybyste byl? Dá se, máte pravdu. Měl jsem partnerku, mám dítě, takže... Tak máte všechno, ne? Tak, jako zkušený. A když se s váma rozešla, když jste začal tu vegetariánskou? Upřímně, tak... Tam někdy, shoduje se to. No. Zhruba, když jsme finišovali. Proto já zůstal na masu. Za to mi to nestojí. No ne, tak to jste začal tam jaksi aktivní bejt, málo doma, že jo? Tak, a pořád vaše dojmy s celerem a mrkve a tohle. Žena doma opuštěná. Je to takové... složitější téma, protože... Ne, to se stalo ne, tak to Není to jenom vegetariánství, prostě ne. Občas, když to lidem nefunguje, tak se rozejdou. Ale my jsme přátelé. Podívejte na ní. Posílá fotky, jak střílí zvěř. Ona si myslí, že jsou to srdeční pozdravy. On jí to posílá, aby věděla, co jí čeká. Andrej Zajcev! Dámy a pánové, to bude sice pro dnešek všechno, já se s vámi těším za týden na Slanu podívat dálka nebo televizních obrazovek, ale samozřejmě na úplný závěr nám Ondřej Hejma zaspívá a zahraje se svojí kapelou. Ondřej, teď je jdeme na to. Potkal jsem jí v parku, měla boty číslo 6. A já z čista jasna začal vymýšlet ukrutnou lest. Povídám, holka zlatá, mám už v hlavě takovej plán. Ty nedělej, že jsi svatá, a já ti zaspívám. O tom, že bys mohla být i v Hollywoodu, že tě musím mít. Bez tvojí šílený lásky vůbec neumím žít. Že jsme to právě my dva a máme tu čarovnou moc. Projít se spolu rájem a zůstat v něm celou noc. Já i když vím, že to správné, miluju tohleto harašení a krev se mi v žilách pění jako dřív. Až mě do kriminálu povedou, budu mít aspoň něco za sebou a možná tam budu rád. Ty těžký mříže za mnou zaklepnou a pachař otevře krám. Všechny svý nejlepší kamarády na dvorku uhlídám. S
zaspomínáme na starý časy, kdy svět ještě za něco stál. Ale že to bude takhle nabitej mejdan, bych se ani ve snu nenadal. Ono totiž tohle haršení, ono někdy vůbec špatné není. Zvlášť, když člověk ví, že v tom nejede sám. Budou tam s náma sedět prezidenti a možná i nějakej král. Tak v téhle base budu rád.